Minulý týden jsem včelky pospojoval oddělky a teďka si z nich chci vytvořit na jaře z těch, co mám, spojený silný včelstvo výkonný, takže je samozřejmě zmenším tentokrát už, protože je jaro a je potřeba pro ten rozvoj. Dáme tady do těch středodorových úlů, které jsou na 7 rámků, a vytvořím, dám jim prostě prostor, vyberu ty nejlepších 7 rámků a nějakým způsobem je tímhle zmenším a dám jim prostě možnost lepšího rozvoje, protože v tom stylodoru teď na jaře je to dobrý. Přes zimu se mě v tom nedaří, ale na jaře je to super a během sezóny. Jinak oni běžně, oni jsou teď pospojovaní, takže je tam víc těch zásobních rámků a všeho, ale běžně v té zimě dokončovali pouze na 5 rámcích, dole už to měli úplně vybraný, teď jsou tady spojený, takže teď je tam víc zásobních rámků a je tam aj nějakým způsobem budu muset vybrat prostě 7 rámků, které budou nejlepší a ty dám tady do toho styrodoru. Dělám to tak skoro každý rok, ale nedělám to tak odjakživa, dělám to tak až poslední roky, jak jsou ty zimy takový jiný, protože jsem zjistil, že je to lepší. U kmenových včel to samozřejmě nedělám, ty si prostě poradit musí, ale u oddělku to dělám. Čili u dost často u oddělku, obzvláště co zimu v těch zateplených úlech, tak jim takhle pomáhám na jaro, jo? Protože ty úly, tady ty zateplený, opravdu celkem dost plesnivějou, i když je dole otevřený. No, nechci se vzdat folie, možná kdybych tam dal nějaký filc, tak to neplesnivý, ale nemyslím si, protože jsem to zkoušel jeden rok, že tam opravdu nebyla ta folie, měl jsem jenom víko s něčím jiným a s takovým papundeklem papírovým, a co se dává pod plovoucí podlahy, takže to celkem sálo a všecko a stejně to nebylo ono. Takže opravdu si myslím, že ty zateplené úly postupně nahradím a budu zimovat v nezateplených. Ono i zimování ve styrodoru není úplně richtig. Nejlepší zimování, co se mi daří, tak je opravdu v klasickém dřevě, v dřevěných úlech a to se mi fakt daří nejlíp zimovat včely a pak na jaro jim teda těm oddělkům pomoci do něčeho teplejšího nebo zateplit přepáškovat. Takže proto to jdu udělat a teď jsou spojený týden, takže by měly být pěkně ustmelený, vybraný matky a takže to uděláme. Tak připravím si ty úle. Ono se mi to tady bude i na jaře líp dokrmulovat kvůli tomu, že jsem si tady vytvořil ten krásný prostor na to. Koukám, že tam jsou ještě nalezli čeličky, to vyklepnem. Připravím si to všecko takhle vedle, abych to mohl jednoduše přeskládat a jdeme se na to podívat. Tak příkrm od minule krásně vybraný, což je jasný a dvě holky přeskládat. Tak zakouřím je. Tady něco natočím, protože přitom nemůžu mít mobil. Oškrabávám ty boky těch Hofmannových rámků, aby se mi to tam líp dávalo. Tady už mají krásně nanošený nový pil, holky. Ty rámky nejsou tak plesnivé, jak to vypadalo na první pohled, jenom tady z vrchu, ale není to jako, že by to bylo úplně samozřejmě čistý. Jo? Tady je matka, nebudu dlouho prudit, tak to tam dám rovnou. Je dobrý, že vím, že matička tam už je, protože tady můžu oškrabat zase a očistit ty kraje těch rámků, protože se to tam pak líp dává. A tam je spadený těsto, to jim pak dám všecko nahoru. No. Jo, takže úlečky jsem takhle předělal do styrodoru, sužil jsem je na 7 rámků. Oni jsou pospojovaný ty včeličky, takže jim to hodně pomůže. Je pěkně učijou, protože jsem je narval opravdu do malýho. Jo, je to slyšet, ale ten styrodor jim fakt pomůže a potřebuje rozjet. Co se týká těch úlečků, těch zateplených, tak je to opravdu plesnivý, je to vidět, takže já jsem je zbavil toho tlaku těch plísní, který teda opravdu jsou a prostě se mi nedaří zimovat v těch zateplených, je to horší. Nebo daří, ale je to prostě horší, ty plísně. Zkoušel jsem ledacos, prostě potřebuje to asi ta výplň není to ono, nebo už je to starý, nevím, asi to budu muset v létě prostě, nebo teď možná ještě utrhat ty boky, uříznout nový, vyměnit tu výplň, něco tam nového vložit,
abych si je nějakým způsobem opravil. Ale přes sezonu jsou dobrý. Na zakrmení jsou taky dobrý, mají takový krmítka, jsou super, ale prostě ta zima v nich to není úplně ono. Takže ale těm udělkům to teda jenom pomůže, že jo, když jsou prostě nějakým způsobem, tady taky hučujou, když jsou nějakým způsobem takhle na jaře zhouknuty do menší části, protože samozřejmě v té chvíli menší prostor, lepší rozvoj, určitě se toho nebojím, že by to nějak uškodilo, že by to bylo něco proti, ale je potřeba teda opravdu to dělat až na jaře, až lítají, protože při předělávání v zimě by jich půlka padla. Jo, takhle oni zalítnou do toho úlu, vrátí se a to je právě to, co já potřebuju. Proto jsem čekal na lepší teploty tady na Vysočině, to bohužel dřív vůbec nešlo, což je škoda, ale teď už to jde, tak už to tam je. Takže oddělky mám narvaný pospojovaný a narvaný v malých nebo menších úlech. Styrodurových, nechám je pořádně rozjet a pak je začnu postupně rozšiřovat.